Českotřebovské gymnázium slaví 110. výročí od zahájení výuky na škole. Při této příležitosti se různě po městě konají akce, které mají toto jubileum připomínat. Kulturní centrum hostí výstavu fotografií, jejíž vernisáž zahájila oslavy 110. výročí místního gymnázia. Hudební doprovod zajistili studenti. Slova se ujal ředitel školy Josef Menšík a Milana Soukupová, která výstavu připravovala. Návštěvníci můžou na panelech zhlédnout téměř 800 fotografií, které jsou z akcí gymnázia. Reportážní panely jsou rozděleny podle jednotlivých akcí. Panely jsou seřazeny chronologicky od imatrikulace přes Gaudeamus, adaptační kurz, lyžařský výcvik, majáles až po maturity. Nejstarší fotografie jsou z roku 2002, ty nejmladší pak z roku 2019. Je tady téměř 800 fotografií a na našem webu jich je skoro 8000. Takže je to dlouholetá reportážní práce, která zachycuje studenty. Autorem většiny fotografií je právě Milana Soukupová. Na zbylých se podíleli ostatní učitelé i studenti. Výstavu můžete shlédnout až do konce června. Páteční podvečer patřil koncertu v Malé scéně. Před zahájením vítal příchozí ředitel školy Josef Menšík. Utíká to velmi rychle. Přijde mi to jako nedávno, kdy jsme slavili kulatou stovku. 110. výročí samozřejmě možná není tak kulaté, ale každopádně si myslím, že si zaslouží oslavit a důstojně připomenout. Koncert byl zaměřený na operní a operetní melodie v podání absolventky gymnázia Jany Ženkové a Borise Prígla za klavírního doprovodu Ahmada Hedara. Jak už koncert napovídá sám o sobě, tak jsou to vlastně nejznámější, řekněme, árie pro bariton, pro soprán a taky dueta, které jsme byli schopni nějakým způsobem dát dohromady. Zazněly je skladby v češtině, v italštině, francouzštině, v němčině, protože zpěvák musí ovládat aspoň částečně všechny tyto jazyky. Snažili jsme se, aby ten výběr byl pestrý, aby zazněly ty nejslavnější árie, jako je árie Rusalky, Vodníka. Oslavy vyvrcholí v sobotu 15. června v areálu školy.